V rámci aktivit celostátní sítě pro venkov ve spolupráci se severočeskou pobočkou Českomoravské komory pro pozemkové úpravy byl 5. května v obci Voledeč uspořádán seminář s názvem Pozemkové úpravy – krajinné plánování s dotací programu rozvoje venkova. Cílem semináře bylo seznámení s úspěšnými projekty programu rozvoje venkova, propagace pozemkových úprav, výměna zkušeností s projektování a realizací pozemkových úprav, navázání spolupráce se zástupci obcí a dotčenými orgány státní správy a předání zkušeností o nové společné zemědělské politice. Úvodní slovo přednesl ředitel krajského pozemkového úřadu pro Ústecký kraj Pavel Bojer. Přivítal přítomné, poděkoval Petru Vrábíkovi, Marcele Sinkové a lounské pobočce za organizaci akce a ostatním pobočkám krajského úřadu poděkoval za spolupodílení se na akci. Petr Vrábík, předseda severočeské pobočky Českomoravské komory pro pozemkové úpravy, představil strukturu a zaměření komory. Pohovořil o členství severočeské pobočky a přinesl přehled připravovaných akcí. V rámci Fakulty životního prostředí Univerzity Jana Evangelisty Purkyně zhodnotil úzkou spolupráci s pobočkami státního pozemkového úřadu a nastínil další možnou budoucí spolupráci s pobočkami. Prezentace Marcely Sinkové z celostátní sítě pro venkov byla zaměřena na společnou zemědělskou politiku 2023 až 2027. Podporu rozvoje. Průběh příprav. Byly představeny cíle společné zemědělské politiky a celostátní síť pro venkov v rámci společné zemědělské politiky. Závěr prezentace přinesl ukázku zdařilých realizovaných exkurzí. Jana Werberová, vedoucí pobočky Louny, představila pobočku a její činnost. Další část prezentace byla zaměřena na ukázky polních cest v katastrálních územích Věsno, Kryry, Vroutek, Židovice u Hnojnic a Siřem, včetně zasakovacího průlehu. Z vodohospodářských opatření představila obnovu rybníka pod lesem v Malměřicích, revitalizaci panské louky v Jablonci u Lipčivsi, biocentrum Jimlín a biokoridor Dubčany. Na příspěvek pobočky Louny navázal Zdeněk Krejčík, starosta obce Voledeč, svým zhodnocením přínosů pozemkových úprav pro obec. Alena Burešová, autorizovaný architekt v oboru krajinářská architektura, podrobně představila opatření v katastrální území Holedeč a Stránky. Tato opatření byla součástí komentované terénní prohlídky v rámci semináře. Sonja Balcárková, vedoucí pobočky Teplice, věnovala svou prezentaci vodohospodářským opatřením. Představila malou vodní nádrž v Babinách. Revitalizaci toku a výstavbu tří tůní v Razicích. Dále prezentovala vodohospodářská opatření Bertyni nad Bílinou. Žimi Záhoří. A Bořislavy. Jitka Blehová, vedoucí pobočky Děčín, prezentovala realizace na Děčínsku v návaznosti na chráněné krajinné oblasti v katastrálních územích Arnoldice, Růžová, Binovec, Labská Strán, Markvartice a Verneřice, kterou doplnila krátkou ukázkou podmínek výjimky a rozhodnutí správy Národního parku. Ivana Hrstková z pobočky Chomutov podrobně provedla přítomné průběhem realizace pobočky úses v katastrálním území Vysočany u Chomutova. Byly podány informace od návrhu opatření až po následnou péči, která v současné době probíhá. Lenka Drábová, vedoucí pobočky Litoměřice, představila realizace plánů společných zařízení v Nových Kopistech, Nových Dvorech, Vědlicích, Michalovicích u Velkých Žernosek a Ctíně Vsi. Závěrem prezentace představila plány realizací pobočky v roce 2022. Příspěvek Jana Kyselky, vedoucího oddělení ochrany přírody a krajiny, podal pracovníkům SPU zpětnou vazbu k navrhování opatření v pozemkových úpravách z pohledu ochrany přírody a krajiny CHKO České středohoří. Ve své prezentaci rovněž upozornil na specifika a omezení při tvorbě plánů společných zařízení na území CHKO. Radka Podrácká z regionálního pracoviště správy CHKO České středohoří svou prezentaci věnovala vytváření přírodě blízkých vodních prvků v krajině, vytváření a obnově tůní, ekologickým a krajinotvorným malým vodním nádržím. Další část prezentace zaměřila na revitalizace a renaturace vodních toků a závěrem nastínila možnosti financování. Michal Gebhardt, ředitel sekce krajinotvorby, prezentoval financování pozemkových úprav a celkově zhodnotil zapojení státního pozemkového úřadu do programu rozvoje venkova. V rámci své prezentace uvedl zdařené realizace krajského pozemkového úřadu a závěr věnoval Národnímu plánu obnovy. Na akci proběhla diskuse se soukromně hospodařícími subjekty k problematice udržitelnosti hospodaření v krajině, vazba na ekologické hospodaření. Dále probíhala diskuse se zástupci AOPK k problematice umístění a složení cestní sítě v rámci komplexních pozemkových úprav. V odpoledních
hodinách byla uspořádána pro účastníky akce komentovaná ukázka realizace projektů komplexních pozemkových úprav v katastrálních územích Holedeč a stránky realizovaných v rámci programu rozvoje venkova, kterou provázela Kateřina Skalská z pobočky Louny a architektka Alena Burešová.